Dobré ráno, co kuchtíš? Dělám karamelizovaný banány. To je krásno, my jsme byli dneska ráno běhat a teďka už si připravujeme snídani. Sledujte mamku na Instagramu, je tam jako e.eva, že jo? Ano. A už vyrážíme na YouTube. Akorát začalo pršet a jsme líní vyndávat deštík. Hlavně, že nejsme líní vlogovat. Já tě moc neslyším, tak se jenom usmívám. A už jsme v Letňanech a je tady hrozně moc lidí. Tak se těšíme, jsme zvědaví, jaký to bude. Tamhle za náma. Vystoupilo s náma z metra asi tak 200 lidí. A jdeme tam. A už se blížíme. A je tady hrozně moc lidí. Jak za náma, tak před náma. Niky, kolik už si dala podpisu? Už pár, jo. Moc děkujem všem, co tady za náma chodíte, jste první. Milujeme Cup of Style! Jak se dneska máte? Dobré! Ahoj holky! Ahoj! My jsme tady sami. Ne. Moc děkujeme všem, co jste za náma přišli. Byli jste úplně skvělý a moc se omlouváme, jestli to dlouho trvalo, než jsme se s váma vyfotili. Byli jsme tady tak nějak od jedný, teďka je tak 17:30, takže jdem najít, jestli uvidíme nějaký jídlo nebo pití. A uvidíme, jestli včas se nepršel, protože teďka zrovna prší dost. A podíváme se okolo, protože teď jsme fakt stále celou dobu na jednom místě. Už máme úplně stůlý úsměvy, ale bylo to úplně skvělý. Tak moc děkujeme. Co tě překvapilo a jak jsi to užil dneska? Bylo to dneska úžasný a co mě nejvíc překvapilo, tak jste byli vy, jak jste se dneska chovali a jak jste nás čekali. Díky moc! Wow! Tohle je to, co mě překvapilo. To je to, co si nepředstavíš. To je prostě to, co... To o tom si ani nezdá tady o tomhle. Jaký to je najednou vidět tu obrovskou masu lidí, kteří jsou tady kvůli vám a kteří prostě chtějí vědět, co děláte, nejenom, že klikají, nejenom, že odebírají, ale že prostě přišli.
a že se o vás zajímají takhle tváří v tvář. Je to super a já jsem moc rád, že je vás tady tolik a že to je neuvěřitelný, protože si kolik je tady lidí, já si vážím všetkých rodičů, kteří vydrželi 7 hodin čekat na fotku v garáži, bylo to úplně úžasné a lidé byli hrozně milí a nejlepší pocit dneska, fakt, že je to úžasný zážitok, takže děkuji všetkým. Řekni mi, co tě dneska nejvíc překvapilo u vás na Fashion Stage a jestli mi můžeš říct, jestli jsi třeba dostala nějaký pěkný dárek. Tak já začala se těma dárkama, protože těch bylo docela dost a to je teda první věc, co jsem určitě nečekala. A je tam spousta čokoláde, já mám alergii na soju, takže budu večer vypadat jako křeček, protože se vidím 11:30 na posteli, jak to budu jíst. A věc, co mě fakt překvapilo, bylo prostě tolik lidí, to je neskutečný, já nikdy jsem to nečekala. Já jsem to nikdy nečekala, ale já jsem to vám nečekala. Já jsem strašně ráda, že vás tady máme tolik a teď jenom koukám, je mezi váma někdo z té hudební stage, je tady Johnny. A kdo to bude? Počkejte, musíte to všichni slyšet, takže teď prosíme ticho. Ticho, úplně největší ticho. Míšo, je to na tobě. Takže nejoblíbenějším youtuberem se stává Daniel Sebastian Strauch alias Bobo! Bobo! Jsi náš YouTube král, tak díky, že tě můžu znát, bavit se stále. Samozřejmě, ďakujem všetkým, já jsem to naozaj nečakal. Sice mám najviac odoberateľov, ale títo blázni jsou hrozně aktivní, takže no mě ste ma dojali, fakt ďakujem všetkým. Dobře poslouchejte. Vítězkou se stává Róza Hodanová alias Terry Blitzen. Nejvíc bych asi poděkovala mojí mamce, která už tady teda stejně není. A potom vám všem, protože to je neskutečné. A já už nevím, kam to dám, protože můj pokoj je hrozně malinký, ale někam to dám. Strašně moc, strašně děkuju vám všem. Tady Blitzen! A už jsme doma, konečně zase jídlo. Pardon, já už jsem se do toho pustila. Děkujeme, maminko. To je obsluha, už tady na nás čekalo jídlo. A chtěli jsme vám ještě jednou moc poděkovat. Tohle to už asi bude závěr dnešního videa. Bylo to úplně úžasný. A prostě už ani k tomu nemáme co víc říct, protože to bylo tak strašně milý a tak strašně nás překvapilo, kolik vás tam bylo, kolik za náma přišlo, kolik z vás se s náma chtělo vyfotit, podepsat se a tak. Bylo to úplně úžasný, takže moc děkujeme. Takže ještě něco k tomu dodat. Ne, klasika krásně. A teďka už se těšíme, že se najíme. Tak jo. Tak doufáme, že se vám dnešní video líbilo a uvidíme se zase u dalšího. Čau. Ahoj.
okay, a future too.